Zdravím lidi, vítám vás u vašeho videa, zdravím vás zase Fixel Čech a dneska jsem tu na Hexitě a je tady se mnou zase Rastamuš. Čau. Čau, čau, čau. A chcem se omluvit, já jsem to nechtěl říkat ve videí, kdy jsem natáčel sám, protože jsem na to neměl moc náladu a tak dále, že, že jsem nikdo hrál na tom Ticket Classicu s jadernýma bombama a nevšiml si, že to tam bylo banulý, takže... A to někdo... takže jsem dostal ban, ale nahradíme to našim, nebo aspoň mým, bych řekl, trošku oblíbenějším, protože mu víc rozumím, modpackem, a to je Hexit. My jsme ho dřív... Kámo. What the fuck? Ne, to není dobrý, příjemný. Dobrý, ještě, on se zabil sám. Ještě, že je bugli v tom. Jo, mám dva. Co? Tak. Červen? Jedno hodím tobě, kdybych umřel. Jej. A abyste věděli, tak vlastně já jsem natáčel dřív na můj kanál tady, jenže nám vlastně server se nějak skolaboval a už vůbec nešel spustit, takže to u nás taky skončilo, tak se vracíme vlastně ke kořenům. A vlastně těžili jsme, já to tak ještě řeknu, těžili jsme tady, našli jsme meteority na začátku, našli jsme ty ledový, těch má hodně on, protože on těžil ten ledový a Titan. A navíc máme tady tento hledač meteoritů, 18 tohohle, a udělali jsme si krumpáče z toho ledovýho, ten se kraftí takhle jednoduše. A na vycraftění krumpáče z tohohle, tak to je těžší, protože místo, jak vidíte, tak místo dřeva, jo, je potřeba sekera na všechny ty, ne, na sekera, na železo na všechny ty věci. A venku je noc, takže my jsme tady zakempeni a těžíme ten meteorit. A jestli bys šel do normální dolů se podívat na železo? Jo, ale já bych docela potřeboval nějaký sticky, jenže my máme zombík. Ne, písek. A to je stejný. Ale neměl bys třeba nějaký stick? Sticky bych měl, ale krásný. Počkej, já se podívám občans, videos, bright map. Nahoře je noc, odvážný. Já se zasnu, a je to. Já zajdu pro dřevo, nemůžu běhat, mám velký problém s jídlem. Jo, no to máme malinký zásobičky. Ty máš malinký zásobičky. A už jsme našli i dům. Což nevím, tak pokud se to bude líbit jemu, kde postavíme dům, uvidíme. A příšerně mě ne, kámo. Já jsem našel jeskynku. Co? Půl HPčka mi zbyde, jídlem. Tak počkej, já... Jabko. Hele, víš, co je problém? Co? Ty jsi umřel. Twilight. Ne, proč? Jo, je tady. Já to vím, ale to zase budeme 500 hodin strávovat v Twilight. Ty vole, ne. Já budu 500 hodin strávovat. On tam bude zase kopat pořád. Hele, buď rád, že jsem tam kopal, já nemusel jste. No, protože ty jsi kopal pořád stromy. Už je den, tak je to dobře. Vážně jeden? Ne, svítí tam meteority, venku je to. No, ne, je noc. No, jsem to říkal, když mi, já jsem tady venku na výpravě. Hele, těž ten meteory zatím, já nevím, že nějaký... No tak mě už to je trošku k ničemu, jako já už za chvilku budu zničený krumpáč, tak... No a podobně, tak uděláme další, že? Ty seš na výpravě, to jsi bouchl ty? Ne, Creeper. Ale já jsem skoro... Kámo, diamanty jsem našel, krávu. Umři. Já mám 8 diamantů. Jenomže tobě je hodil nějaký... Týpci. Kámo, a teď my už máme dražší věci než diamanty, tak... No, tak máme dražší krumpáč. Mnohem dražší.
A abyste věděli, tak vlastně my budeme mít, tohoto bude taková naše, série. Takový náš důl. Ne, já myslím tady ten meteorit, že budeme těžit dost dlouho. No, to asi v Oscarim bude muset chybit. A já bych rád, aby to neskončilo jako každá naše série. Každá naše série z modpackovaných Minecraft, je důležitý říct. Hele, zase padl ten creeper. Dement. Se Jež. Zase sekl. O, dement, on až jednou se nesekne, tak mi to dement Přesně, opakuješ. Ty vado. Kámo, to dostaneš to, dostaneš tak... Takový tipec, ten neskutečný... Zlatý problém. Zlatý neskutečný hajzlové. Víš, co je problém? No. Že se na mě kouká full zlatý enchant skeleton. Já jsem Asirid, jestli mi to rychle nepotvrdíš. Ty vado, ty jsme nic neposílili, tečka, no. Nechoď sem, nechoď za ten strom, vůbec nechoď za ten strom. Kámo, uf. Ty, co jsi tady udělal? Je to sakra... Jo, jasný, ty jsi. Ty jsi úplně jinde, už to chápu. Jo, proč to kopu, tady. Prostě. Jo, když půjdeš po schodech dolů, tak tam máš pěknou jeskynku, jo? Hej. Haló. Já jsem tady zase, mě přišla babička do poka, ale já mám teďka babičku s dědou totiž, takže... What? Ok, dobrý. Co? Já jsem kraftil krafťák a dal jsem to dřevo, vykraftil jsem ho, položil jsem ho a potom jsem to dřevo dostal zpátky. Já se potřebuji doplnit hápka, protože já mám až moc hápeček. Víš, neuhádneš kolik. Jedno. Přesně. Ty nemáš označenýho? Nope. Aha. Věci se budu respawnovat za chvíli, za 60 sekund. Je tady Česka, já bych tam dal trošku jako dražší věci. Hodně, hodně drahý věci, kterými už jsme vykopali. Ale prostě nechápu, jak někdo může minout takovejhle meteorit. A protože oni jsou spíš líní to těžit. Jo, no. S etom e. Okay. Já se jim ani trošku nedivím. Máš v Česce jídlo? Jo, já už... No, já mám dost jídla, jako. Jo, tak... Udělej když tak pec. Bys to už tady je, to už tady všechno je. Čau. Já, jo. Já dám vypíct. Prosím tě? Já jenom ještě... To... No, to jsem přesně dal vypíkat já. Hele, prosím tě, je nábem z toho, prosím tě, je to přede mnou. A co? A já tam na jednu na torčky. A to maso ti dá. Já mám 31 uhlí. Ach, jo. Tak to vyměň za to dřevo. Kdy jsem co chci. Tak. Ale já tam dám jen něco, já nechci. No, jenomže já potřebuji torčky do dolů. No teď, já jsem tam dal jen půlku. No, já vím, jestli bys vykraftil, prosím tě. Jo, pokud mi dáš styky, tak jo. V Česce. Jo, dřevo. Torčka. dáš mi jeden ten divný materiál, ten... Víš jaký, ten... Ledovej. Jo. Dík. Já je tam hodím do čestky. A vykrafti si meč, prosím tě, jestli chceš. Jo, já si vykraftím asi ten meteorit. Ne, já si vykraftím... No to nemůžeš, jo, musíš ten ledovej. Freeze, no. A já jdu po těch schodech jdu a... Jdeš se mnou, budeš se mnou, že jo? Jo, jo. Tedy když tak to osvětli. Kurva. Oh,
Hopla. Jsem ti říkal, že tam je. Kurva, no, no, no. On dává witness. To si kurva. Hej, jdeš si pro to? No. Já ti to seberu, já ti to pak vrátím. Počkej, já tam věka jdu, ale... Jo, dobrý, už se... Tak víš co, aby ti jo, nezmizely ty čau, věci. Čau. Hele, tak zachránil jsem tvůj meč. O, to je důležitý. Meč a... Tohle... tohle... A... stejky. Nic jiného. Dobrý, já jsem se omlouvám za nějaký rechot. A ten chestplate nemáš, ten vybouch? Jo, ten asi vybouch. Zlej, chestplate. Oh my god. Já jsem tu měl o enchantovanýho creepera. Nechtěl bych. Ještě, že jsem ten ho ma... můj krumpáč nezachránil? Nope, nezachránil. Tak tady těž nějaký ty sůrky. A já se budu bavit. Mě už za chvilku praskne, takže... Žozo. Fak? Jo. Já ho natěžím a půjdu hrát na horby vejk. Mě už hrupne ten... Ne. Co se děje? Krump. Mě hrupl krump, sakra. Víš, co je hrozně blbý na to meči? Bojovat s ním proti skeletonům. On dává, že jo, slunes? Chápeš. A ten skeleton, že jo, k tobě pak nejde. Bude, ale černě pomalu. A jdu home. Tak. Uděláš mi když tak i mě ten krumpáč? Udělám všecko. Prosím. Jo, a udělám ho asi tam z toho materiálu. Jo, udělej z jakýho usoudíš. No tak tam, to je zbytečný dělat z toho, já udělám z toho magnetického. Jo, nečo? Ono se tam dá ten enchant nějak vybrat, ale mě vždycky padne ten magnet. Dá, proto, ne. Musíš nějak kolečkem a tak. To si musíš enchantnout sám, jenže protože mě, když jednou to zmáčkneš pravým, tak už se ti aktivuje, víš. No, mě se teďka je na videu, že hnedka, jak se na něj, hnedka ho mám ten aktivovaný, víš. Jo, železo. Já už ho dělám normálně ze skupu. Kamo, my jsme hrozně teďka slabí. Proč? Protože jako máme dobrý věci, ale my bychom hodně potřebovali ty armory, no. Ty vado, to je železa! Hele. Železo. Uhlí. Já jsem to chápu, aby jsem si někdy tomu pravím. Kamo. Já jsem našel teďka železnej důl, a to fakt doslova. Železnej důl. Já půjdu na tebe TP a jo. Počkej. Tady na tebe budu TP a. A abyste věděli, tak určitě dáme do popisku tenhle server kvůli tomu, no, že tu je jako 60 volných slotů, tak no, 60 slotů. Spíš podle. Určitě ho tam nedáme. No, tak protože jako nechceme zrovna, aby sem chodil další lidi, že? Ano, a nesmíte tady mluvit česky, protože tohle je anglický server, myslím. Takže... A udělal jsi mi ten krumpáč? Jo, no, ten ti se půjde hodit. Jak asi ty vado, když to teďka máš magnetický, jo dík. Pojď, tady je železo hnedka. Recnu tak nějaký vemu. Jo, vem, klidně, po. Tak, a mám to brinko na sobě tak půl sekundy a už mě to začíná štát. Proč? Ta magnet, jak to vždycky kolem tebe lítá ještě. Ten krumpáč je jako úplně super, jo, ale
Vlastně ty věci jsou suprový, ale chápete mě. Železo. Tak ho vem ty tady tohle. A z čeho zase budeme stavět to, no? To se uvidí ještě. Hele, teďka chvilku asi netěž, protože za chvilku bude... Respawn. A ber i zlato. No, na ty boty. No, to bude asi naše teďka hlavní priorita si udělat ty boty, protože ty boty jsou úplně OP vlastně v našem jako, případě. No cestovat bez nich, to je jako... Jo, já se vracím, aha. To je jako cesta, jako jezd do Ameriky bez letadla. Žijete v České republice. Hej, pojď sem, já jsem našel další tady. Jsem našel další kousek té jeskyně. A teďka ještě něco k tomu Futurecraftu, jsme to moc neřekli. Tak Futurecraftu. K Hexitě. Je to server, kde, jak vidíte, tak jsou redstone ve vysoký úrovni. Jako těžení je tady nic. Tady je Hexitě bojový modpack. A prostě diamanty tu můžete najít úplně skoro kdekoliv. A diamanty jsou hlavně takový jako... Au. Hej jako... kámo, tady je potopená polovina... What the fuck? Teďka momentálně... Co to je? Oh. Gigantarnal! Gigantarnal! Jsme připraveni nebo... Fuck! Fuck! Co to je? Halo, hápek, jdem do toho. Jestli mě to dá na jednu ránu, tak to z toho videa vystřihnu. Kámo, já se jdu nadechnu. Aha. Co? Já už vím, ono to nehituje možná i ani, ale tady je problém po to se neutopit. Jo. Musíme udělat nadechovací komory. No tak tady to bude hodně těžko. Ne. Ona střílí ty bubliny. Já to mám nadechovací. No, tady o to nejde, ona střílí ty bubliny. Hej, já tu mám nadechovací bublinu. Jo, čau. Tady nejde o to, ona je lehká. Ale ona střílí ty bubliny a vynese tě vysoko. To je troll, no. Jo, to je troll. Taková ta... Máme i ty hůlky přece, nebo měli jsme. Kde je? Kde? Jo, když je na suchu, to by mělo hitovat samo. A je tam oenchantovaný skalík. Já se jdu najíst. Já potřebuju jídlo. Ne! Ne! Ona hituje. Kurva. Kam jsem se portnul hlavem, to je hapka. To bolelo, to hodně bolelo. Kámo, já bych bez toho brnka už asi nedejchal. Vypadni ode mě! Jedna věc, kterou jsem nečekal. Boss v prvním díle. Vypadni ode mě. Kámo, ten skalík ubral za 48, nebo co to bylo? Ne, to je ten skalík. Kámo, ona střílí úplně všecko. Všecko, co lidé. A u mě to vyneslo úplně někam do prdele. Ne, to, ono mě ještě ten oenchantovaný skelík, to je super game. Kam mě to odneslo? Já vím, to je tady, jsem to říkal. Já ta bublina, ale tam mě bublina mě... Já vím, musíš se rozkopat. Mám dva diamanty, jo? Já... Kámo, ona se příšerně rychle hýbuje. Kámo, ona má zase plný HPčka. Kámo, co to tady je? To jsou nějaký obrovský. Kámo, ona se... Kámo, já myslím, že to tady ani neprohledáme za pár set dílů. Kámo, jenomže ona se healuje skoro stejně rychle, jako já ji ubírám. Ne jako o hodně míň, ale... Jo, jedít. Já vás vidím. Mhm. Čau. Mám pro tebe vodky. Já mám Protection 2, jsem s ní dostal, na. Hejna? To já nechceš? To ti asi určitě nehodím. No a tady máš ty vodky. To je nechceš? Já mám...
Kde jsou? Tady. Máš? Ne, tady, protože jsou tady, jsou u tebe. Vem si to, prosím, ten... Ne, protože ty máš... Jo, už je mám. Máš? Jo. Jdeme těžit, to bude tady na dlouho. Kamu? Dnešní díl, hej, prosím vás, dnešní díl asi bude takovejhle, omlouváme se, ale my to jako... To bude takovej mluvící díl. Jako v první díle jsme zabili bose, který vlastně jako hexit znám dobře. Skoro. Ale jako tohohle bose jsem jako jedinýho ještě neviděl. On to není boss, ale to je takovej, ne boss, ale něco mezi tím. Je to boss, padá z toho, jako je to boss, že ho padá z toho věc. No je to stejný jako o enchantovaný skrt. No není, protože to by bylo o enchantovanýho. To je boss normální, je to boss, fakt je to boss. Boom. Boom. Slyšel jsem něco? Ne. Asi jsi měl zatmění zrovna. What? Takový ticho. Já doufám, že něco vidíte. Protože já nepokladám torčky. Vlastně ani torčky nemám, abych jinak asi pokladal, no ale tak. Ne, slepá ulička ne. Jo, dobrý, raz tam už. Čau. Tady se sem nedá brát všecko. To není možný brát všecko. Prosím vás, a fakt ten Hexit je spíš bojovej modpack. Tady fakt skoro nic nemá tady... nějakou cenu pořádnou. No, to bych neříkal. No, jako ze surovin, musíš z toho se dá vytěžit. Prostě sami vidíte, že prostě železo se používá tady jako... ty jako styčky. A tak jenom u tohohle, že jo? Jo, no, to jo, no. Tak to je meteority je docela vzácnej. Ty z čeho máme věci my, bych řekl, že ani tak vzácně se není. Ale ty další dva, ty určitě. Ten, jo, XP keříky mám. Já nemám XP, já mám nějaký jiný. Jo, ani, jo. Já teď to také to vem, tak mě to právě přidávám to lobby. Nezru jako tak výhodný. Jsme se rozdělili, to je jedno. To je jedno. My dva i bez sebe si dáme. Jo, já mám 4 styky a uhlí, takže to znamená 16 torček, že jo, jo. A jako... on říká, že asi nejspíš nedáme. Pokud nedáme, tak se na nás nehněvejte, ale fakt jako tady... Protože ono dobrý, ale ono serveru na Hexit je málo a najít server, jako je tenhle, kde hraje 6 lidí, je celkem hardcore. A ještě prostě vy byste nás asi, nechci vás urážet, ale asi otravovali. A zabíjeli a jako ne všichni, že ale jsou lidi, kteří jsou hodní a jako jsou prostě kámoši, třeba potřebovali bychom dvě železa, neměli bychom je, třeba potřebovali bychom na crafting, že jo, rychle, tak by nám je dali a potom jsou lidi, kteří by grifovali a prostě tak... jsou lidi hodní a zlí. Hele, proč to budu nezastavíš a stavíš přesto složitý mosty? Složitý? Tak složitý ne, ale je na to potřeba víc materiálu. Pane bože, no a co? Každopádně, teďka jsem si vzpomněl verpísek a štěrk. A proč? Jíl. No, to je vlastně, no tak, prač. Už víš prač? Počkej. Stačil ti můj dábel. Jo, na tu, jo, ne na tak, pec. Přesně tak. Jílu je hodně tady nahoře, přesně jeden jsem pospal. Jílu je hodně tady nahoře. Nemusíš to říkat dvakrát. Jo? Musím. Nemusíš. Nějaký lidi se třeba zrovna škrábali v uchu, nebo prostě jim spadly sluchátka, nebo jim prostě něco se stalo s hudbou, takže to chtěli slyšet znova, chápeš, ne? Tak se to přetočej zpátky. Kamo, víš, jak je to složitý?
Proč to jako překvapak, že ho uslyšíš víc věcí dvakrát, to je zbytečný. Je to zbytečný plejtvání energií. Jo, je to, prostě musíte natáhnout tu ruku. A prostě, ne vůbec, katastrofa. Já jdu těžit ten štěrk. Já už... Já mám lopatu, já to, ten štěrk vemu. To já už tu mám, já už tu skoro nic nemám, takže... Je těž a, normálně, mám... těž surky, já budu těžit ty věci na tu pec. Já to dělám takhle. Já ten... uhlí to je hodně, takže aspoň budeme mít nějaký zásoby. Těším se na bosse z Twilightu. To se těšte, protože... To jsou asi nejsilnější bosové, ne? Takovej den na jak jsou na věži, ty jsou lehký, bych řekl. Hodně se těšte asi na Nagu. No, Naga ta je lehká, ale je s ní hrozná sranda. Je, Naga je nejlehčí boss. Hydra je nejtěžší. Hydra a pak ten král, protože ten ti dává takový hity a portál král se pořád za tebou. Král není těžký, je, řekl bych, že více zasmějete a zabojujete u tý, jako u tý Hydry. Ten král prostě má příšerně moc HPček, oni nejsou vidět, ale já jsem si to nedávno nikde čet. A ty štíty jsou stejně jako HPčka, on má málo HPček, už viditelných, to má nějakých 200, 500? 100? Nevíš. A-a. Prostě to má nějakých celkem málo HPček, ale potom bacha, potom on má 4 nebo 5 štítů. 3. Ne, to víc. Tak 4, no. 4. Nebo možná, já nevím, myslím, že 4. Štíty a to je katastrofa, to ničí. Ale dává celkem dost damage, nejlepší je jít do ní ve dvou, vždycky jeden mlátí a do jednoho střílí. Prostě takhle to je lehký. To je u Hydry, Hydra není těžká, protože ona se neumí moc dobře trefovat, ale má hrozně... Těžká, jasný, tak já ti to potom... Když my spolu ve dvou, to je dost lehký, ve dvou, no, my dva jsme jí přece dávali. Pro, pardon. Tu druhou jo, tu první tak ne. Tak promiň. Hele, jako... Nemůžu. No, nemůžu. U tý první jsme ztratili dost. Jsme ztratili dost věcí, a druhá už byla pro nás lehká. Protože jsme se museli naučit její útoky pořádně. No jasný, musel pak tu věžu. A pak je ještě obrovský ten... Potom je, že jo, ten... tak já jsem úplně vymatlaný. Jak se tomu říkat? No právě, já se nepamatuju bose z Twilight, já jsem moje zapomněl bose. Jo, ten, tak, no jasný, taková ta, no to není ale úplně boss, no je to boss, ale takovej boss, ten jak je v tom labirintu. Vokopírovač. Ne, já myslím toho obrovskýho z nedru, jak střílí ty. Jo, vytr. Co? Ne, vytr ne. Já myslím, jak jsou normálně, jak střílejí ty ohnivý koule, ne Blaze, ale... Obrgast. No, ten obrovský. Jo, ten Obrgast, ten. No. A potom je ještě takovej, jako boss to je, ale těžší je ho najít, než ho zabít. Taková ta kráva, jak má takový... Minotaur. No, Minotaur. Má tu diamantovou sekeru. On je hrozně lehký na zabití, jenže v tom labirintu ho je těžký najít. Katastrofa. To je třeba i na hodinu. No. Ok, dobře, tak on má nějaký mapy sebou, já jsem ho jednou hledal 4 hodiny. I s mapou, on se v té mapě vůbec nevyznal. Jsem tu mapu neměl. A taky na... Sakra, já jsem v pytli. Já jsem tu mapu nenašel. Hej, já potřebuju jídlo, pojď se na mě portnout. Plus. Proč nejdeš home a back? Já nemám home. Tam. Plus dáš nějaký žral. Na tady máš. Jo. Já mám brnko. Asi ne. Já bych to potřeboval docela rychle, hele. To bude ale problém. Pojď tak já jdu home a pojďte pán na mě. Yeah.
A mohli bychom už vylíst ven. Já už jsem byl tam teďka to tadíš. Dělej! Počkej, ale to bude problém. Protože spouneš tady dole, víš? Musíš vypadat. Já jsem v pytli. Neumřeš půl hápka, aby ti mělo zbejt. Na jídlo? Mělo by. V česce. Je? Jo. Pozor, já potřebuju projít. Konec. Jo, dobrý. Po. Vode na chvíli, jenom neboj. Tak, 10 diamantů máme. Jo, super, takže... Nechceš... Já zvětším, já dvojí česku. Ne, spíš jen další česku. Bac. Dvojí česka, jo? Co se já kraftit z tebe? Z čeho? Aučka. Hele, co se dělá brnění? Čeho? Jo, to je z toho bose. Já si, můžu si vykraftit special chestplate. Uka, hoď mi to, jen já ti to vrátím. Víš se, prosím ti, že ti to hodím? Takový to zelený. Na. Nechci to, já to nechci. Já když nemám to brnko, tak to chytím dřív než ty, protože... Jo. Schovaný. Můžu? Jo. Dík. Oh my god, mám čas play. Kolik jich máš? Ještě jeden pro tebe, jestli chceš. Ale ne, kolik máš těch... Turtle Skerlu. No, ještě jeden mám pro tebe. No, tak... Česně. Dva mi jsou asi trošku k ničemu. Kámo, ten chestplate, to je epický. Já ho tam vrátím, dám. A má i... Jo, ale má míň než ty. Má míň než ten tvůj. Ale já si nechám ten, že jo? Ale já jenom budu mít vykraftěnej. Já se ho teďka ještě nechci brát na sebe. Ne, on je hezký. Já nevím, jakou má výdržnost. Uvidíme, jak se bude ničit. Tak. Torčky si vezmu a... Aha, my na ten... Meteor Crash Detector potřebujeme Cracknorit Chip. Potřebujeme Connector... Čip. Jasný. Počkej. Hop. R. Ne, počkej, R. Špatně. Ne. Počkej. Oh my god. Jak se jmenuje ta věc? Ten detektor. Hele, kolik ty máš těch... Meteor Jamu jsou, máme jen tři. Čtyři. No, nevadí, když je vezmu. Protože já z toho chci udělat meteorit. Jde vysamonit pak meteorit. Protože ještě jednou. Jo. Já tě nerozuměl, ale co? Že jdou vysamonit znova meteorit, jde vysamonit. Jo, a jaký? To je různě. Tak jako jasně, že můžeš, ty jsi mi taky dovolil čas plejt, ale snad budeme jim štěstí. Chceš třeba Freezy nebo Meteorit More Summer? Můžu jen tři, můžu tři druhy meteoritu. Jaký chcem? Meteorit Summoner, ten vyvolá... Já se ptám, jaký chceme, ne jaký máme.
můžeme. Já nevím, já bych chtěl ten meteorit, kreotik, meteor, samozřejmě, to nemůžu. Proč nemůžeš? Protože na to potřebuješ ty kreon čipy, který nemáme. A jak se dělají, nebo z čeho se kraftí? Ty můžeš dostat jen z toho... Tý česky? Ne, z těch meteoritů. Jo. Takže... A ten meteorit... meteorit, Meteor Summer je úplně normální meteorit. Meteorit Summer je, že to vybere náhodnej. A Freeze-Ride Meteor Summer, tak to je ten ledovej. Dáme náhodnej? Tak chceš náhodnej? Jak chceš ty, já bych dal náhodnej. Tak jo. Až je to video, tak je trošku sranda, ale prosím tě... Uvidíme, jestli... Ale já potřebuji ty meteor čipy. Ty... normální meteority. No tak... Krumpáč máš? Kolem toho sebe máš dost? 4 potřebuju, sakra. Rychle. To vytěžíš. Nemáš asi ponětí, v kolik jsme tak začali natáčet? Ne. To bude už dlouho asi. Já jsem se rozhodl, že dílka mých videí bude různá, jakože já to nějak kontrolovat nebudu. A ty už jsi potvrdil, že na YouTube můžeš mít... Jo, to bylo jako první video, věc. Další jak 15 minut. To je, bez toho bych natáčel. To nejde jenom 15 minut. O sakra, ne. Tak my potřebujeme, ale... My potřebujeme 5 těch červených, sakra. 5? Jsme v pytle. Jsme sakra v pytle, tak můžeš kopat, že se spawn, a doufat, že se spawne ten červený. Hejzl. A tak to bude na dlouho. Pěkně. A počkej, a nebo na všechny je potřeba, na všechny je potřeba? Co? Na všechny je potřeba 5, nebo jenom na tady ten náhodnej? No, z toho náhodného se pak kraftějí ty další. Jo, ono to kluží náhodný, jo. Ale to není tak lehký, jak ty říkáš. Já bych řekl, že to pro začátek bude stačit, takže já jdu home. Nám se tady hezky v peci už dělá, koukám, super, vememe gravel a uděláme hezky takhle dva staky. A koukám, že můžeme pak ještě nějakej. Takže můžeme ještě 19. Tak. Byly 19. Prosím, spawní se, ty hajzle. No je hodně malá pravděpodobně, že spawnuje, jo. To myslím, že štěstí, že se spawnuje dva, většinou se spawnuje jeden. Musíme prostě asi v pytle. What? Jed... Co to? Co? Jo, dobrý, v pohodě. Já nevím, já už bych asi vyšel trošku na svět, na... Je, já jsem úplně retardovaný. Ne, nejsem. Jdou tady baťušky, nebo ne? No, no jo. A jdou nasazovat i na záda. A teď kdo se spawnul? Jenže bouchnu. No, takže z toho nic nedostaneš. Já jsem se ho nevšiml. On bouchnul příšerně rychle, kámo. Viděl... On je rychle, on má... A zničil nám půlku česky. Tak. Jo, a ta zajímavost na tom je, že s ním nepadlo, jo, padl nějaký věci. Dělej, sebere všechny. Ano, no, jakože, to je to, co mám v inventáři. A mám tak jenom, nemám vůbec pan inventář. Kam my jsme, toho... My potřebujeme znova toho creepera, ale... Ještě aspoň jednou. Tak já to asi střihnu a budeme tady s tím kopat tady ten meteorit. Jo. Takže je střih. Já prostě mám takový štěstí. Teď zase co? Voda. Prostě mý kopání je tláva nebo voda. Creeper. No to taky. Jednou jsem kopal na mé v reálu, na Minecraftu kopu a najednou na mě zase spadne creeper. Tam byla jeskyně, já jsem podkopal jeskyně a mě spadl creeper ze hra. Ty vado, spawní se. Jo, je tady spawnlej. Ať umře. On je voenchantovaný. What the fuck?
Toho nezabijeme. To je na deal. Kde je? Už je mrtvej. Máš? Jo, mám pět. Tak já to už natáčím. Už zase? Jo, nepad, prostě nepad, já mám takový štěstí. To nevadí. Ale začnu natáčet a budu doufat, že už se nebude spawnovat. Takže chceš ten náhodnej? Jo. Nebo já chceš ti, rozhodně se jak chceš ti, já meteoritům jako jediný věc nerozumím. Tak dáme ten meteor. Jsme tu zpět a už nám padly tři creepři a jenom z jednoho nám padnul ten. On už to má. A já zatím kopu dal ten meteorit. A budeme potřebovat jít nahoru, což nebude tak těžký. Už to máš vykračit. Ne, tam je cestu profesionální, cestu tam, ne, zpátky. Jde. Využiješ moji cestu profesionální, se musím pochválit. Pojď. Přes pes, pochopitelně, jako Rambo, jo. Jo, ale trošku problém. Jde. Co? V podě, můžeš tam jít? Jdi zpátky ještě, prosím tě. Ono, moje profesionální cesta se nedotřešil, že ona bude posunutá o jeden blok, víš. No. Počkej, to se všechno udělá. Ono to chvilku bude trvat. Pojď, můžeš jít, nebo to je blok navíc? Já to zvednu, dobrý. No a zvedni to, já ti rozkopu cestu nad hlavou. Pohodě. Tak jo, jdeme, já bych šel tady k tomu pralesu. Já bych byl někde na rovince. No, ono, kde to spawneš, tak tam to spadne. Nevím. No jasný, já říkám na rovince. Jo. A může ti spadnout buď velký nebo malej. No já vím, ale tak stejně bych to spawnul prostě někde na rovince. Teď jo. Pani to tam na kraji. Počkej, ne. Tam já na tom ostrůvku. Na jakým? Počkej, ne, já vím kde. Víš? Vím, kde to spawnám. Tamhle je takový ledový jezero. Jo, ono je úplně zamrzlý. No, to a tam chci i bydlet. Tam... Jakože fakt v ledovém biomu? No ono to, ale... Hej, kámo, tam jedou srdíčka, že jo, když běhám? Nevědím. Já hrozně často vidím srdíčka kolem sebe. Od té doby se na ten čas pojít, hrozně často. No tak třeba to je nějak speciálně udělan. Ale nevím, takže kam to chceš přesně spawnout? Nikdo to je spawnout, jak chceš. Já bych to tady zvolen nespawnout, tady ta voda, ona těží ten meteor, když tam voda je hrozně nepříjemný. No tak kam? Kámo, koukej, tady se vygeneroval ten nether portál. No tak to máme štěstí. Já chci bydlet tamhle v té díře, nebo jo, tamhle. Jo, u toho nether portálu. Ne, tam. Jo, tak kámo, pojď. Potřebujeme rovinku. Tady je to nějaký hezký, posem. Padá něco tady z toho. Kamo tady padnul ten meteorit? Červený? Jo. Červený! Meteora! Meteorit! Těžím, kamo, už mám dva. Yes! Nám spadl! Čipy! Mám tři. Čipy! Musíme to všechno vykopat. Mám tři. Musíš rychle, on se mění v oxidian. Dělej! Já jsem spadl do obsidianovýho. Tak dělej. Vykopej se. Oj zle. Malej. Co? Daj v podzemí. Hej. Haló. Haló. Slyšíš mě?
V chatu jsem tě psal, čekej, já jsem střihnul natáčení. Hej, on, tady někdo má postavený. Babi, nemůžu to teďka vypnout. Za chvíli. Prostě limit videa a hej, tady někdo má postavený dům. Já vím. To je jedno. To je jedno, to rozbím. Víš, kolik toho už mám? Hej, tak pojď to dáme někam sem. Víš, kolik už toho mám? Jo, hej, tak když tak nemůžeš zapnout natáčení? Tady je babička. Aha. A mamka a všichni mi sem vzali do pokoje. Hustý, z toho se dá dělat brnka. I meč. Aha, ale to nepoužívej, my to budeme fakt potřebovat. No, já se ještě uvidím, co s ním budu dělat. Já to mám hodně. Hej. Oh. Někde padá hvězda, no. Hm. Hele? Já bych docela chtěl. Musíme počkat až... ...tíže za teren. A pak už bychom mohli já... Jo, sryčko. Já pak za 10 minut budu muset. Za hele, kámo? No to je všecko odemklý. Co? Ty něco jako barely, to je hrozně divný, já to životě neviděl. Hele, takže nemůžeš natáčet? Můžu, oni teďka za chvíli by mohli odejít. Mm. Hej kámo, ten barák berem domů. Ne, necho. Co, ale já jsem myslel, že bys řekl, že jsme to postavili my. Řekli jakože... ne, já to chci, já si chci postavit svůj. Že jsme hráli, já myslím na začátek, že jsme hráli o Screamu, jakože mi spadlo natáčení a mysleli jsme, že se natáčíme, protože to jsme nenatáčeli. Ne, já to nechci takhle. Ale mně se hrozně líbí tady ty bloky. Tak si já pak... To dřevo, tady to. Tak si to vysekej. Ne, tady. A tak ale to postav. Ale ne, tady. Ne, dík Edíkovi. Zděnečko, děk Edíkovi. Já bych docela už chtěl ten... Co? Meteorit dropnout. No tak to já taky, že jo, jenomže mě se teďka nalezli do pokoje všichni možní lidi. Ty vado. Ale já teďka, my tady celou dobu čekáme na to, než dropneme meteorit a prostě vy sem přijdete. To nejde neřvát. To je velmi... To. To je velmi vzácná příležitost. Vypnu to za chvilku. Jenom hnedka jak na 10 minut odejde to z pokoje. Říkám zděnečku, ať za jak na 10 minut odejde to z pokoje. To znamená, že 10 minut musíš jít pryč z toho pokoje a pak se klidně můžeš přijít. To znamená, že tady na mě nemůžeš počkat. Oho. Ne, já nechci. Zděnečku, babička řekla, že si máš jít lenu. Edíkovej, tak budeš co? Ne, teď jdi do postýlky, Zděnečku, už je večer. Oh, já chci zaplýhnout tady ten strom. Tak si ho vykopej. No, já vím, že on nechce padnout. Hele, takže ještě tam, oni tam budou asi dlouho, co? No, já doufám, že ne. Prosím, jděte na chvilinku pryč, vy to akorát zdelšujete. Ale babi, jak toho můžeš mít ty dost? Jak ty toho můžeš mít dost? Když já vás prosím, abyste... Já vím, že tady mám návštěvu, ale tak jděte na 10 sekund. 10 minut. Nebo ne, ani 5 minut, babi, jenom... To nemá cenu tohle. Ne, oni prostě neodejdu. Kde jsi? Jsem do mě. Jo. No, máš místo v inventáři? Ne. Proč? Že ho bude plný modej. Je, tohle chci. Je.
A jak to, že tady to má napsané prostě Two Werepools. Co to je za blok? Já to chci vytěžit. Co? Jak se to kraftí? Si to najdi. Home. Jo, a česká je plná, jasný. Je to má tak rádo. Ale si mi zase nechci se do craftingu, a bože můj. Jak se to jmenuje? Jo, Stone Crater, ne? Úplně vyprázdním inventář, ale úplně absurdně hodně nic. Hele, už ti vypadly. Teďka možná. Tak hele, tak já bych to nějak jako už úto. No tak nakonec uděláme ten meteorit. No tak já, no já bych dal konec už teď, jo, protože já budu muset jít. No jo, vlastně. Tak to uděláme když tak zítra. Kam pročelák? Hele, tak když tak zítra. Ne, teďka uděláme ten meteorit. No tak ale pak to těžení, ono to bude zapnutý ten server, tak nám to vyschne. No jasný, ale tak hele kámo, proč to tady máš všude? On to má no tak spojený. Se na mě portni, tak se a, na mě portni. Proč to má on spojený? Já nevím, ale portni se prostě na mě. Jo jasný, ono se to spojuje a pak je to větší a větší. No a můžeš se na mě portnout? Já to ještě proberu. To musím vzít. Ne, oni zase přišli prostě. Tak nic. Mě neodejdu. Hele kluci, můžete jít na chvíli prosím pryč? No tak ano, můžeme to kluci, halo. Jděte prosím na chvilinku pryč a pak si budeme hrát i spolu, já se pak budu hrát s váma. Konečně je nikdo. No tak se pod na mě potnout. A když tak vem nějaký jídlo. Já mám hlad. No, jako. Vím, že on tady jídlo nemá, on tady má všechno kromě jídla. Já esence brát nebudu, aby to nebylo nápadné. No tak. A tak prdně. Tohle to tak. Jo, můžu to TPA? Mm-hmm. A nesvítí dál odsud, aby ten dům nebyl vidět? No, to je jedno, pane bože. Okay. Řekneme, že se toho nebudem... Já prostě něco řeknu, já jenom... Počkej, já jenom vyženu kluky. Tak kluky. Tak jedem, teď je naše chvíle, máme málo času. Počkej, já znovu začím, 3, 2, 1, teď. Tak, jsme tu zás. Dlouho jsme těšili, máme úplně superové věci, ale máme je i doma. Vykraftil jsem tady ty věci, které se kraftí. Přesně takhle, ne, kraftí se takhle. To lehký a je to super, vám pak ukážu, to našli jsme nějaký dům. Ještě jsme v něm nebyli, pak se tam půjdeme možná podívat, to je hezký, možná ho využijeme. A teda máme ten meteorit, a tak se pojď podívat, já bych ho možná dropnul asi sem. A ty věci máme, když tak, co jsme našli tady, podobně tady sapling a tady účastní stromy. Takže jdeme... Takže v tom baráku, no tak... Tady to mám dropnout? Asi, já nevím, já pak asi utečem, ne? No, musíme zdrát. Dělej, zdraj! Ne, budu stát na místě a koukat. Koukej! Nám spadl velký! Jo! Pojď! Dělej! Ne, nám spadnu velký, jo! Blázen. Velký. V tom je čestka! Já to vím. A všechno ber! Nic. Ale česku beru, já chci vidět. O, věci nic moc bych řekl. Ale ten můj superový meč, používám ho já. Ale docela se to vyplatilo. Docela.
Víš co? Neposlouchejte ho, vyplatilo se to úplně úžasně, je to úplně luxus. A můžem se už udělat i ten čip, jakoby meteorit. Sakra, jo dobrý. Já tak doufal, že nám padne tady ta Česka, já tak doufal. Jo, jo. A ona padla. A ještě velká. Ok, jak velká? Počkej, ona může být malá? Ještě je malinká. Takový malý meteorit. Jo. Ne, vlastně ne, tady u tohohle ne, u tohohle typu ne, ale jinak normálně, jo. Prosím tě, pojď home, nebo pojď spíš tepl A, že jo, na mě. Tak. To tak další zřeli a horní Česka. A abyste věděli, tak už jsme našli ten domov, který bude to blízko toho domu, ale tak... Vem si ten chestplate, ten fair aspect. A nech mi tam ten můj, ten srdíčkový, ten je úplně epický. Ale nebudeme, já myslím, že si toho moc nebudeme všímat. Já nechci, aby já jsme... Já myslím, že spíš rozkopu. Ale to pochybuji. Hele, prosím tě, nezřivě, jo? Ty demente! Jo, aha, okej, okay, sorry. Já se na tebe musím portnout. Ne, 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 dělej. Co je v pohodě? Já ty věci dal do Česky rychle. Jo, kde jsou? Horní Česce. Tady. Vidím. Nevím, jestli jsem nějaký věci nešmeš, protože jsem tam rychle začal dávat po pořád, jako řekla nehodu. Řekni, kdyby nějaký věci chyběly, co chceš. Dobrý. Toho jsou základní. A to bude... pro další díl všecko, takže zdarec, ranec a uvidíme se u dalšího videa, takže čau. Čau.